Dwa. No, ukaż. Ty wyjdzie. Jak jsi to říkal, že to je? Kemi family. Kemi family. Kemi, jo? Druhé Kemi family. To je děda. Děkuji. To je děda. A tohle je asi babička. No, jako tak, jo. A tohle je? Ty červený. To jsi dělal lehce, netrefil, ale. Ukáž, to je tak na tebe, prosím. Ukáž, je to dlouhý. Počkej. Že ty to je postřela. No, to už vidím, že to je na květu, ne na kamču. Tak si to do obchodu. Tyku, jo, to nějak nejde. Ukáž to. No. Je, ty jsou taky velké. Ne, ty jsou dobré, miločku. Jo? Ty musíš pít kamu, aby ti pasovali. Rychle se ti zahnou, rychle nevadí, ale šponovky nemůžeš zahnout. Kolik je? Čeho? Půl sedmé ještě není. Dívej, co máš? To je na to ovocí? No, to je na to. Aha, to bude na Marťák. Dobrá, pojďte. Já to máš nevyhodný, tady jo? Tu to dává. Ještě? Ty jsi to říkala. Já jsem říkala, že to mohla bylo. Ne, ty jsi říkala, že žádný dárek nedostaneš, ale dám tak ode mě. Je, dívej, babi. No. A teď co tohle? No to je, to byla asi nějaká... Bunda, ne? Já tady máš patinko. No, co to máš? Dá se české pohádky. To jsou taky české pohádky. To bude místo zpěvu, to bude večer ve pohádce. Hráčů, bráč. A tady tohle?
herna. Pomáže si hodně her. To je nebo nemá. Tak ano, co je jedinou věc, kterou je nejhezčí? Asi ten kočárek a ta panenka. Jednu. No, tak ten kočárek od mamky a od babičky ta panenka. A Martine, ty? Od mamky ty... Ty kalhoty, které nezapneš. Ne. Od mamky ten ninja a od mamky ještě to, ten autobus. A od tačky? A od tebe nevím, co je od tebe. No to jak je od mamky? No. Tak co ode mě? Její, ta Vádoš. No asi ta pistol. Ty a ten, ano, a ta pistol. Ty jsi říkal, že to by stačí jenom pistol postavit. Tak všechno ostatní pošleme do domova dětskám, jo? Ne. Počkej, tak co, stačí ti pistol nebo ne? Jo, ale a i ty ostatní. No, poč, a co s ním budeš dělat? Tak už nebudeš zlobit. Už nebudeš zlobit? Ne, to tam. Ty jsi říkal, že zlobíš, protože nevíš, co máš dělat, tak už máš co dělat teďka? Ale to je celý, celé, ne? To má komoru nějakou, vidíš? Je ten kus? Je ten kus? Dobro máte, ne? Jo, tak to kde žiješ? Teď jedu na pokoji. Je to z dívčího oblečení, kamionka, pouška na předvádí, krásný kožíšek, ale dalmatín. Na hlavě má červený klobouček, sluší význametový. No, a až ty vysneče kožíšek, má pod ní krásnou satinovou halenku, s kterou může jít do divadla. A tygr, kalhotky od tygra. Martin za chvilku přijde nám předvést rifličky, které mu krásně sedí. Jistě se vám to líbilo. Kamilko, nashledanou. Děvčata oblékají do školy. Kamilko! Tak opět má kožíšek, ale ve škole si ho splétkne a pod kožíškem uvidíme pěkné dívčí oblečení. Je to riflová sukénka a kanárkově žluté tričko. Holčička tam sluší, čepička je bílá z angory. Prosím, děkujem. Ona na vodě přehlídce, tak teďka to chce využít. Odinky, od tety. Od tety valiny, je? No jasně. Od tety valiny, ne? Ne. Protože k tety valině nechodíš. Ale má tu Lucku velkou. Zajdu se na Lučku. A u tety Jarky ještě, Martine. No. A u tety Jany. Jasně. A u tety Evy. No. U Aleška. Však jo? Však od té dostaneme. A u tere tety Jany. No tak u té, co máte. A ty máš taky u tety Gabky dárky, ne? No se musíš zeptat a podívat se. Jo. Ještě někde musíš mít dárky. U strejdy Edy. Strejda Eda nemá malé děti? Nemá? A Terezku má. No, vidíš. A to druhé, jak se jmenuje? Tomáše má taky, ne? Nešapeva tam! Jo, já to potyka zatím. Tam nechodí Ježíšek ke strejdovi Edovi? No to je ta babka zatím u babičky. Jakže u babičky? A kdo to ví? Já to vím, ale to... Ale co? Já to vím, ale to nevím. Tak když to víš, tak to víš, tak mi to řekni, když to víš. Já to nevím. Říká si, že to víš. Nevím to. Tak víš nebo nevíš? Nevím. Tak ne... Já to budu metovat. Chceš toho kačera Daffyho? Chceš kačera Daffyho nebo Bugs Bunny? Jsem dostal.
anebo gufy na vyletě. Co? Nebo malé, jsem to zapnul. Kačera? Ovo, to je.